Představit veřejnosti aktivní seniory, kteří jsou svým životem stálou inspirací nejen pro vlastní rodinu, ale i přátelé a sousedy. Takový je cíl projektu Hradecké poklady. Od roku 2012 probíhá výjimečná akce Hradecké poklady a dodnes bylo v rámci této akce oceněno přes 100 aktivních seniorů. Je skvělé, že můžeme říci, že máme stovku seniorů, kteří mohou být významnou inspirací pro mnohem mladší generaci. Je to součást snahy o mezigenerační dialog v Hradci Králové. V letošním roce bylo mezi Hradecké poklady zařazeno 10 seniorů. Byli mezi nimi například loutkoherec, sportovec, vědec, pedagog, malíř, farmaceut či veterán druhé světové války. Chodím přednášet na školy, chodím přednášet. Tak já jsem moc rád, že tady ta akce existuje, už je to tradiční akce a chci, aby jsme v ní dále pokračovali. Chceme sdílet příběhy seniorů všem generacím v rámci takového mezigeneračního dialogu a ty příběhy těch lidí jsou naprosto neuvěřitelné. Jsou pro nás obrovskou inspirací, jak být aktivní ve vysokém věku. Já jsem prošel celý svět, ale nikdy jsem nezapomněl, že jsem Hradečák, že jsem Čech.